Strana 15. Před druhým cvičením vidím další žlutý rámeček, který mě představuje další typ příkladů na pamětné, ale tady pouze sčítání a bude se týkat mm -hmm, přechodu přes celé desetitisíce. 30 tisíc rovná se 29 900 plus 100. A dopočítávání do celé, celých 30 tisíc využijí i tady. Takže 29 500 plus 700, těch 700 rozložím na 500, dopočítám do 30 tisíc, takže už mám 30 tisíc, a 230 tisíc a 230 200, 200 je výsledek. Mhm. 30 tisíc rovná se 29 990 plus 10. Aha, takže já při tom přechodu přes celé 10 tisíce můžu použít i rozklad desítek, takže 29 950 plus 70 budu rozkládat na desítky, čili do celých 30 tisíc potřebuji 50, takže jsem na 30 tisících. A 20 mě ještě zbylo do dalšího, dalšího tisíce, takže to bude 30 tisíc 20. 30 tisíc rovná se 29 999 plus 1. Tady budu využívat normální rozklad jednotek. Takže 29 995 plus 7 do 30 tisíc potřebují 5 a sedmičku rozdělím na 5 a 2. Takže ještě přičtu, 30 tisíc plus 2 rovná se 30 tisíc Rozumíme? Bez vás Jdeme do druhého cvičení, přečteme si zadání. Přečtěte na hlas a vypočítejte. Tak, jdeme počítat na hlas. 79 996 plus 8. Vypočítáme. No, přecházíme přes 10 000, 80 000 a budu rozkládat jednotky. Takže 6 a do celé desítky potřebuji 4, takže 8 rozdělím na 4, už jsem na 80 tisících, když jsme ty 4 přidali, a 4, takže to bude 80 tisíc 4. 59 940 plus 90. Tady budu rozkládat desítky. Do celého 10 000, do 60 000, já potřebuji 60, 40 a 60, mi dává tu stovku, která doplňuje celý 10 tisíc a 30, takže to bude 60 000, 30. 89 700 plus 600, takže tady budu rozkládat stovky, dopočítám do celých. 90 tisíc, takže to potřebuji 300 a 600 rozdělím na 300 a 300, takže to bude 90 300. 29 500 plus 700, takže už více v hlavě, přecházím přes 30 000, rozkládám na 500 a 200, takže to bude 30 200. Tak, to bylo. Sloupeček A, a nyní sloupeček B. Tady vám vždycky nechám chviličku náskok. Vy to vypočítáte, přečtěte na hlas nejdřív, a potom budu mluvit já. Takže začněte. 49 960 plus 90. Rozkládám desítky. Potřebuji 40 do.

19 400 plus 800 rozdělím na 600 a 200 rovná se 20 200. Tak, teď jsme počítali společně, máte připravený papír s tuškou, přerušujete video a počítáte C a D sami. Znovu jste si pustili video, abyste si zkontrolovali své výsledky. Tak se podíváme na řešení. Nejdříve zkontrolujeme to, co jsme počítali. Tak, výborně. Tak, a diktuju výsledky. C, dívejte se na svůj papír. 10 004, 40 000, 80 000, 50, 60 000 máte? Hmm? D, -čko. 50 300. 90 tisíc 30, 30 tisíc 70 tisíc 2. Máte? Bezvadný, tohle už nebylo moc lehké. Tohle, jestli jste zvládli, tak už jste pamětní kabrňáci.